Chceš hlásat Kristovo evangelium a vykládat nauku katolické církve a tak zodpovědně a moudře konat službu Božího slova? Chceš stále vykonávat kněžskou službu jako věrný spolupracovník biskupa a v Duchu svatém vést Boží lid? Slibuješ mě jediný nástupců na půstu a poslušnosti. Setrvávat v ústavičné modlitbě a pro lid tobě svěřený vyprošovat Boží milosrdenství. Chceš se stále úžej spojovat s Kristem veleknězem, který sám sebe Otci za nás obětoval jako oběť čistou, a chceš se spolu s ním zasvětit Bohu pro spásu světa. Chceš chvále Boží jak posvěcení věřící s vírou a oddaností podle tradice církve slavit Kristova tajemství, zvláště eucharistii a svátost smíření. Bůh dovrší dobré dílo, které v tobě započal.